We'll be right back.
I like farts. Yes, I like farts. I like long farts, short farts, wet farts, your farts. I like farts if you've got hearts. Oh, I've got hearts. Let's hear those farts. How do I start? Well, Peter, I will help you get your farting started. A možnost veškerá, že si tu drandíš kačera.
it. Why, somebody, what's your bear? What is that thing? An excremental. The Golgothan. A what? A shit demon! Co si zahrát třeba chyť prdel? Co je chyť prdel? To se prostě běhá v kruhu a jeden druhého se snaží chytit za prdel. No, to by šlo. We'll be right back.
Jdete dnes na velkou, madam? Ne, jen musím čurat. Dobře, ukažte, musím se vám kouknout do prdele. Pane, jen mám musím zkontrolovat prdel. Nepotřebuju, abyste mi utírala prdel, jsem dospělý chlap. Ano, jste velký kluk, vidíte, pane. Jo, jsem velký kluk. Opravdu, pane? Jsem velký kluk, podle toho seru. Kámo, a všude sračky. Byl to můj nejlepší zážitek v životě.
kameru, jak mu zaraz... Zapał za rana! Jo, zmach jsem to, vysral jsem se hubou, vysral jsem se hubou!